two, three. Ahoj, zdravím, jsem Zdenka, jsem trenérka, koučka a přicházím s tipem, který může být i pro vás zajímavý, já se s tím setkávám v kurzech a dost často je to určitou překážkou k tomu, aby ten hovor působil pozitivně a zároveň, abychom od klienta nebo toho partnera, se kterým komunikujeme, dostali potřebné informace. Takže dnes na téma blokátoru komunikace a ty budou tři. První to budou slova začínající s ne, druhý blokátor, o kterém promluvím, začíná proč něco děláte a třetí bude ano, ale. Takže pojďme k prvnímu. V momentu, kdy se někoho ptám, proč to děláš, proč jsi si takhle sednul, proč jsi tohle takhle udělal, tak většinou, když se nad tím zamyslíme, tak je to určitá forma obvinění. Nebo člověk už čeká, že aha, no tak on možná mi bude něco vyčítat. Já když se nějakým podobným stylem třeba zeptám syna, nebo když byl malý, proč tohle takhle děláš, tak většinou taková ta odpověď je, no protože. A v momentu, kdy já chci znát ten důvod, tak já vlastně tu informaci nedostanu. Tak možná teď ty pro vás zamyslet se, jak je to teda s tím proč a jaké odpovědi dostáváte obvykle na slovo proč. Pojďme k druhému typu. A to jsou slova začínající s ne. Naše hlava je nastavená pozitivně a v momentu, kdy vám řeknu takovéto tradiční, nepředstavujte si slona v růžových trenýrkách, tak většina lidí si to představí a pak si řeknou, aha, tak já vlastně bych si to neměl představovat, ona řekla nepředstavovat si. A o tom to je, že ta hlava má problém s tím použitím a většinou udělá vlastně tu část, nebo která je zatím, když oddělíme to slovo ne. Takže nepředstavujte, je jakoby představujte si. Podobně je to, dost často jsem se s tím setkávala u mailu, neváhejte a zavolejte nám, když budete něco potřebovat, budete chtít další informace. A mně připadá, že je to vlastně podobné, protože v momentu, kdy neváhejte a já oddělím to ne, tak mi zůstává váhejte a ten klient třeba může váhat, jestli má nebo nemá mi zavolat. Tohle všechno, o čem vůbec mluvím, o těch blokátorech, souvisí spíš takovou psychologií komunikace a s tím, jakým způsobem chcete působit na klienta. Takže tady, do té kategorie ne, kdybychom ji chtěli rozšířit, tak by tam patřily i slova v podstatě působit si na klienta negativně. Ale já teď se chci jenom fakt zaměřit na ty slova začínající s ne. Pro náš mozek je velmi jednoduché v podstatě odpovědět, pokud vás někdo zeptá a nechtěl byste, neměl byste zájem, tak protože jsme pohodlní, protože nechceme přemýšlet, tak ta obvyklá odpověď je ne, nemám zájem, ne, nechci. Tak a teď přejdu k třetímu typu a to je ano, ale. Ano, když tu větu rozebereme a je to třeba věta ano, dodáme vám to, ale až někdy nebo v nějakém termínu, tak v první větě my jsme vlastně klientovi řekli ano, my to pro vás můžeme udělat, ano, my vám to potvrzujeme. A pak přijde to ale, kdy my vlastně ukazujeme, aha, tady může být nějaký problém, ale až za 5 týdnů. Tak si klient řekne, aha, tak on mi to potvrdil, a na druhou stranu mi to teď vlastně vyvrátil. Z hlediska psychologie si člověk většinou pamatuje to, co slyší na konci. Takže klientovi v hlavě zůstává vlastně to, co bude pokračovat potom ale. Ale až se to a to stane. Je tam nějaká podmínka, je tam v úvozovkách nějaký háček a teď on přemýšlí proč. Proč mi to nedodáte v tom čase? To byly 3 typy, nad kterými by bylo fajn se zamyslet. Máte tady nějakého favorita, něco, co používáte častěji, ať už je to proč, nebo hodně slova začínající třeba s ne, anebo máte tendenci něco potvrdit, ale najednou si uvědomíte, že je tam něco za tím slůvkem. A zkuste víc mapovat svoji komunikaci a zkuste to změnit. V momentu, kdy vás napadne něco negativního, zkuste to říct jinak a aby to znělo pozitivně. A tohle je taková malá ukázka, s čím my pracujeme v kurzech
A já mám vlastně množství různých cvičení, kdy analyzujeme slova, co říkat, co neříkat, pracujeme s určitým slovníkem synonym, protože některé slova se opakují a je fajn je zase změnit, protože podléhají určitému marketingu. Tak tady bych doporučovala si sem tam některé formulace natrénovat. A já to podobným způsobem dělám v kurzech, vytvořím určité formulace a pojďme je nějakým pozitivním jiným způsobem měnit. Za mě to byly k zamyšlení 3 blokátory komunikace. Já se pro dnes loučím, těším se u dalších typů. Pokud se vám takové typy líbí, pokud se vám hodí, ať už do obchodu nebo do běžné komunikace s lidmi, tak budu ráda, když mi to nějakým způsobem dáte najevo a nejlépe, když mě budete odebírat. Mějte se krásně a zatím ahoj!